Sběr použitých olejů z domácností v Sokolově je v současné době možný do 8 nádob. Jejich počet se má v letošním roce zvýšit. Jako vždy na začátku roku prověřujeme jak smlouvu s naší organizací SOTES, tak i smlouvu s EKOKOMem, která se týká i likvidace tříděného odpadu. Já musím s potěšením říct, že stupeň třídění odpadu v Sokolově stoupá. V poslední době lidi projevují zájem o to, aby mohli více třídit i tuky a oleje, které používají v domácnostech. A tento zájem se výrazně zvýšil. My jsme neočekávali, že by kontejnery, které v tuto chvíli v Sokolově máme, byly naplněny v takové míře, jako jsou, což nás těší dvojnásob, protože na jednu stranu se olej vrací zpátky jako surovina a na stranu druhou nám nezatěžuje čištění odpadních vod na naší čistírně odpadních vod. Co se týká těch stanovišť, tuto chvíli máme 8 kontejnerů, ale rozhodli jsme se, že pro rok 2019 tyto stanoviště posílíme a necháme přistavit další 4 kontejnery. Do nádob mohou lidé vhazovat surovinu v uzavřených PET lahvích. Olej ze smažení a další tuky z kuchyně totiž rozhodně nepatří do komunálního odpadu.